Dobrý den, já jsem Šedrán a vítejte u 28. epizody ze série Pixelmonem CT. V poslední epizodě jsem tady dostavoval tady ten stadion, který teď on takž hotový, takže je připravený na nějaký zápasy, které tady můžou probíhat, takže bychom mohli třeba v této epizodě jich pár udělat, uvidíme, jak to půjde. A taky v podstatě jsem začal dochytávat Pokémony, co se týče jejich generací, a v podstatě jsem tady dochytal tady tu generaci v podstatě číslo 5, i když tady teď chybí Archops a tady Chandelure, protože jsou na stránce Pokémonů, který já můžu používat do boje, a Archena pravděpodobně budu expit. Jo. Crater, ok. A já bych se teď taky chtěl podívat právě na tady to dochytání Pokémonů a koukli bychom se pravděpodobně na čtvrtou generaci, v kterých taky teď chybí několik Pokémonů, tady máme 8 a tady nejsem si úplně přesně jistý, kolik jich tady ještě za Mamoswinem, ale předpokládám, že to asi nebude nějaký velký množství, tak se do toho pustíme. Tak dobrá, takže Pokémoni teda, který mi tam chybějí, aby jsme věděli konkrétně, koho jdu chytat, tak jsou Shinx, Luxio, Drifloon, Skorupi, Lucario a Magmarotar. To je všechno v podstatě, za co já můžu chytit. Takže challenge accepted. A potom jsou tam teda ještě nějaký Pokémoni, ale ty k těm já už se nedostanu, což je teda Miss Magius a Mantake, který ještě jsou v dalším updateu, který by tady ještě na serveru nemáme, takže to jsou takový dva Pokémoni. A potom je tam třetí, což je Munchlax, kterýho já nedokážu získat, protože v podstatě na serveru ještě není breeding, takže v podstatě se k němu nějak nedokážu dostat, abych ho chytil a já ho získal jako za sebe. Tak jo, takže se do toho pustíme a já jsem tady teď nedaleko centrum, abych v podstatě chytil před vývoj tady toho velkého balóna a doufám, že ho najdem brzo. Jo, to bylo brzo, jak to jen brzo mohlo být. A já taky teda s sebou mám jednoho Pokémona a pravděpodobně ho nepoužijeme rovnou. A což je Drapion, kterýho jsem si vzal právě na tadyto chytání Pokémonů. Vidíme na něj Quickball. A Drapion je jeden z Pokémonů, který se dokážou naučit takový speciální útok, což je False Swipes. A já mám v plánu mohu ho naučit, jenomže Drifluna můžeme chytit úplně takhle jednoduše Challenge Achieved. A což je právě útok, který nechá vždycky Pokémonu jeden život, když ho zasáhne. Takže je tam garantovaný, že mu ho nechá a na tom jednom životě právě se ty Pokémoni nejlíp chytají. Tak právě proto jsem se teďkon takhle přibral a společně se Snorlaxem snad takhle chytíme efektivně nic mnohem víc Pokémonů. Tak dobrá, takže se přesuneme trochu tady do pouště, aby jsme našli právě tamhle toho Skorupia, který se spawnou přímo přede mnou, protože neskutečný štěstí, je. A já bych na něm rovnou zkusil tady tu metodu toho false swipe, jestli to funguje. Neutíkej. Je to bullet, ale neumřeš. Jo, to je jako mučení, jo, ten false swipe, ok. Tak schválně, jeden život, ok. On si dá pojď mysl, já myslím, že je celkem dobrý, ok. A Pokéball, vyzkoušíme schválně, jestli to má nějakou účinnost, že to v podstatě stáhne Pokémona do dosahu Pokéballu. Ideální by bylo ještě toho Pokémona potom paralýznout nebo uspat, a proto právě mám ještě Snorlax u sebe. A to by třeba mohlo ušetřit potom mý Pokébally na takovou úroveň v podstatě, že bych nemusel vůbec házet nic jiného než právě tady ty normální Pokébaly, který se vyrábějí úplně nejjednodušeji. Tak schválně. Zkusíme druhý pokus, spí a Pokéball. No, teď má největší šanci na odchyt, jakou by mohl mít. Jo, pravda. Takhle dobrá ta metoda je v podstatě, jo. Tak to je velice dobrý útok, False Swipes. Mimochodem, challenge achieved. Tak jo, dobrá, když už jsme teda v té poušti a začal nám den, takže bude ideální čas tady najít a další Pokémon, který bych chtěl chytit a který vypadá jako tady ten tlusťoch. Akorát, že to je Pokémon, ne trenér. A který je samozřejmě Magmar. Se po něm pojďme podívat. O,
Ohoho, super. Konečně se tady objevil přesně ten, koho hledáme. A já bych možná začal tím, že jsme ho uspali. Udělal do toho Snorlaxi. Přišel tvůj čas a možná, že ještě na něj lehce zautočíme, aby jsme ho stáhli. A nebo by jsme mohli rovnou vinit a tím teda promeškat to kolo, kdy on usne. Smoke, OK. Bez tak neměl efekt a začneme ho full swipeovat. No, možná, že by se vyplatilo toho Drapiona mít trochu na vyšším levelu, možná, že by neumíral proti Magmarovi, který ho praštil a on ho popálil. A teď by měl spát. Je celkem stažený tak na 1/3 života. Schválně vyzkoušíme, jestli to bude stačit pro odchyt pokebalem. Vypadá to, že ne. OK. Máme tady starý dobrý ultrabal. OK, paráda. A je tam super, Magmar. A teď už ho akorát jenom vyvinou. Wow, Enderlim nahodil oblek. To bere seriózně. OK. Možná, že bychom po něm mohli mrsknout nejdřív ten Magmarizer. A že by to vypadalo mnohem líp. OK. Shiny Zoroark. Co by za něj dal asi Hardlock? Oh yeah. Cože? Magmar se vyvíjí? Oh yeah. Pojďme mu strčit místo rukou dva plamenomety, ať je ještě víc drsnější než teď. OK, dobrá. A je z něj malý borec? Proč já mám vždycky takový malý Pokémony? Ale každopádně Challenge Achieved. Dobrá, takže teďkon bych se rád podíval na jednoho asi z nejtěžších Pokémonů právě z té generace číslo 4 a to by byl Lucario, který teda je potřeba ho vyvinout jednak pomocí štěstí, což je už takový problém sám o sobě, ale potom taky je potřeba ho najít právě ten jeho předvývoj Riolu. A tu teda já budu potřebovat najít tady v Extreme Hills M nebo Extreme Hills Plus, což jsou tady ty dvě části hned vedle sebe. Já, kdyby náhodou někdo chtěl vidět, tak já jsem nejdaleko od bojového stadionu, tak v podstatě tady má možnost se spavnout. Takže já tady chvíli počkám a uvidím, jestli se náhodou nespavne někde a po případě ho odchytíme. Aha, super, konečně se jedna spavla, to trvalo tak nějak zhruba 5 minut, takže když jste ve správném biomu, tak je to mnohem jednodušší. OK, a natrefit, dobrý. Tak, já na ní zívnu, vyměním a potom ji vezmu full swipem po hlavě, jakmile bude spát. OK. Jsem viděl akorát Foresight, to mě moc extra neudělá. Endure, OK, taky dobrý útok. Nechává Pokémon jeden život minimálně. OK, full swipes. OK, Riolu spí, má jeden život, perfektní. A já bych stejně po ní hodil třeba něco jako Level Ball. Protože Riola zase nemá nějak extra vysoký catch rate, což znamená, že je celkem těžký chytit něco buď kolem 3 nebo 6% základu, když je uspěná, tak je to 6 nebo 12, když má takhle málo životu, tak je to celkem pořád taky málo, ale jakmile na ní hodím ten level ball, tak myslím, že na jeden level ball by mohla jít. Tak jo, paráda, máme ji. A teď jenom už ji akorát udělat šťastnou. A dobrá, poslední dva Pokémony, jo, tebe budu chytat. Takhle to má vypadat. Já poslední dva Pokémony, který já budu chytat, tak je Shinx a jeho vývoj, Luxio. A to by mělo být všechno, co já zatím můžu chytit. Možná, že se ještě poptám, jestli náhodou někdo nemá Munchlaxe, ale to by mělo být jako poslední Pokémon v podstatě. On se paralyzoval. To já ho uspával. Jak to, že? No, nevadí, OK. Dej si full swipes, nebudem to řešit. Oh je, jeden život. Perfektní. Tak, a pokeball. Jo, paráda. Je to paráda, když chytíte Pokémona do normálního Pokéballu. OK, ještě abychom to udělali pro tady toho Luxio a myslím, že to snad by mělo být všechno za tady tu čtvrtou generaci. Jak říkám, tak možná, že se ještě poptám, jestli náhodou někdo nemá toho Munchlaxe, abych si ho když tak taky přidal do sbírky, ale pokud ne, tak to snad nebude vadit tolik. OK, four swipes. Paráda, jeden život. A jeden pokeball. Jo, přesně takhle to má fungovat. Super, challenge achieved za oba. Tak schválně level 27. A 221.
Proč se nevyvíjíš? Riolu? Řekni mi to. Ok, Riolu už mi to krásně prozradil, proč se nevyvíjí, protože byla noc, takže čekáme na den. Já tuhle ještě považuji za úsvit, takže ještě v podstatě to nechám, aby to bylo taková větší část dne, abych si byl 100% jistý, že se vyvine. Tak. A mezi tím tady přidáme pár pravidel, protože já mám v plánu teďkon lehce zkoušet tady ten stadion a byl bych rád v podstatě, kdyby to mělo nějaký pravidla aspoň napsaný, aby potom na mě nikdo tady nevyběh, že to tam nemám. Takže tady přidávám pravidlo zápasy 4v4 a žádné legendy. Tak. A asi si půjdu teďkon vyvinout toho Riolu. Yep. Jsi Rikendi. Tak, super, teď se vyvíjí, super. Tak, a potom bych rád otestoval tady ten stadion a chtěl bych tady teda uspořádat pár zápasů o Masterboli, v podstatě kdo mě porazí, jak jeden dostane. Mám teď celkem dost, takže bychom mohli takhle třeba tři rozdat. OK, Lucario je tam, super. Challenge achieved. Dobrá, čtvrtá generace je hotová. Jak jsem říkal, mě tady chybí ještě tady na tom místě Munchlax. Tady mám prostor, kdybychom náhodou přešli na další verzi, tak tady bude Miss Magius. A tady potom by měl být Mantek. Ale kromě toho teda mám všechny pokémony, které jsem dokázal získat já vlastníma silama. Takže tím bych řekl, že bychom měli mít tady tu čtvrtou generaci taky hotovou. A teď se pustíme do zápasy. Tak schválně, jakou tohle bude mít odezvu. Někdo bojí 4v4 bez legend? A Master Ball? Uvidíme, jestli někdo půjde. A? Že by někdo chtěl boj? Schválně. Aha, vypadá to, že někdo chce boj. OK. Tak to zkusíme a uvidíme, jak to půjde. Jo, Aggron level 100. Buď pletu zemní a na půl kamenej nebo železnej, něco takového. Každopádně myslím, že Earthquake by na něj měl být super efektivní a tak ho tam pošlu. Jo, Earthquake je super efektivní, on má study a Double Agent, to vypadá, že se zabil. Jo, zabil se, OK. A přichází do hry Venusaur na půl jedovej, takže Earthquake by na něj měl být jaký efektivní, akorát, že já myslím, že on je rychlejší než Swampert. Takže do mě pošle jeden Leaf Storm nebo něco podobného, takže já tam přehodím na Infernape a zkusím ten Leaf Storm vyblokovat Solar Beam, OK. To bude trvat dvě kola, takže já ho Flare Blitznu a doufujeme, že to vyjde, krásná, ne do ránu. OK, Archops, Pokémon číslo 3, kameny a lítací, OK, já jsem zalokovaný ve Flare Blitzi, protože mám Choice Band. Takže v tom budu pokračovat, i když to není efektivní proti Archopsovi, tak pořád to tam hodím. Archops se teď zalokoval do Treše, což je normální útok. Já mám ducha, který má teda celkem dobrou sadu útoku, ale budu používat Shadow Ball, protože jak se do něj zamknu, tak nic jiného použít nemůžu. Takže to udělám takhle. OK. Další Galvantula. Na půl hmyzí, na půl elektrická. Vidíme tam Shadow Ball. Jak říkám, Choice Scarf, takže ta rychlost je tam zvýšená a myslím, že Galvantulu bychom mohli taky dát na ránu. Nebo na dvě, OK. GG. Oh yeah, Peepa Ball Boy chce taky boj, OK. Tak to vyzkoušíme. Tak jo, Swampert versus Salamence. Ice Beam je 14-násobně super efektivní. Salamence level 61, taky. OK, Earthquake na Drapion super efektivní. Drapion level 62. OK, Bravery, super efektivita s beamem, level 64. Tohle nebude nějak extra těžký, OK, Embor. Efektivita Earthquakem proti ohni, GG. Swampert to zajistil, že by? Je, Ulcerink, tyjo, přímo do obliče, OK. Mervídek, půl. Nechce se mi zabít Mervídka, půl. OK. Oh, to bylo těžké, OK. Oh je, yeah, super. Level 63, možná, že bych si měl nastavit limit na levely, protože v podstatě takovýhle levely pod 70 dokáže jeden z mých Pokémonů úplně jednoduše zmátit sám.
Když třeba Argon by mohl mít studii, takže mu vždycky zbyde jeden život, tak pořád v podstatě nějak extra... Není nějak extra výzva, jo? Iron Head za nějakých 19 životů. Waterfall, healne za nějakých 19 životů. A Swampert swipe net celý tým. Víc agronu, ok. A bleč, ok, tím si zrušil studny. A agron číslo 4. A bleč? Nope. Waterfall do obliče. Aha, ty chci mít Nicky, ok, ok. Můžeme, můžeme. Magic Carp name. Magic Carp name. Magic Carp name. Magic Carp name. OK. Máš to mít tweety. Tak jo. Jdeme na to. 4v4 proti gym leaderovi. OK. Oh yeah, fight. Tak jo, a já si dám Shell Smash v prvním kole. On je rychlejší, určitě bude mít první ránu a pravděpodobně to bude close combat. A aspoň uvidíme si Magikarp. Jo, Brave to ok. Magikarp, něco vydrží. Ok, jeden Shell Smash je ve hře. Super. A teď si můžu dovolit tam hodit Ice Shard. A schválně si ho dál na ránu. Oh yeah. Magikarp jede. Jej, Magikarp. OK, Ice Shard číslo 2. Bam, na ránu. Mstí to dostal. Satan, OK. Necháme rtočit kameru a potom tam hodím Razor Shell, protože předpokládám, že to je ohnivý Pokémon. Schválně, schválně. Jo, Charizard, OK, Razor Shell. Oh yeah, Magikarp jede. A poslední Pokémon. Jeden Cloyster, wow. OK. Stráž pekla, OK. OK. Ohnivý Pokémon? Vodní Pokémon. OK, vodní útok. Fajn. Ui, Razor Shell. GG, jeden Magikarp. Jeden Magikarp. Oh yeah, někdo další chce boj, OK, tak jo. Tak se do toho pustíme, hodíme po něm. Hráč je busy. Asi umírá hlady, to tak vypadá. Aha. Jo, super. Anaconda, dobrá, dobrá. OK, pojďme do toho. Tak, co já pojedu? Airquake nebo Flare Blitz? Těžká volba. Já myslím, že Flare Blitz má větší šanci, že zasáhne, kdyby náhodou vyměnil do Pokémona, který bude lítat, jako třeba Salamance. Tak v podstatě to pro mě bude mít větší šanci. Že mu dá ránu, ok, nebo dvě za sebou a Salamance Dragon Claw a třetí Flare Blitz by to měl vyřešit a sundat Salamanci. Jo, super, sice mě zbojí jenom 65 životů, ale doufejme, že to snad bude stačit, ok, Swampert, já ho nechám umřít, vidíme tam další Flare Blitz, čtvrtý za sebou, ok, a přichází na Chandelure, který pojede Energy Ball, 4násobná efektivita proti Swampertovi. Jestli mění do něčeho, tak to napálíme do toho, jako třeba do Metagrosse, OK. A ten pravděpodobně pojede nějaký zajímavý útok. Zkusíme na něj Cloystra. Pokud se nepletu, tak Metagross by měl být rychlejší než Cloyster do základu. Hammer Arm, vážně. Vážně, OK, zpátky do Chandelure. Zpátky do Chandelure. Evidentně tady někdo neví, co dělá. Tak jo. Waiting. Jo, Hammer Arm. Vážně, na Chandelure, Hammer Arm. OK, dej si Shadow Ball. Proč jsem nedal Overheat? Taky nevím, moje chyba. No nevadí, doufám, že vymění a že dostane ránu. A že já toho líp využiju. Schválně. OK, Shadow Ball. Psychic, OK, to není efektivní. A vzhledem k tomu, že jsem rychlejší, tak do něj snad můžu napadat ty dvě další rány za tady ten stejný život a snad by to mělo stačit, aby ho to vyřadilo ze hry, nebo taky jednu, dáme jednu kritickou. Ne, to nebyla kritická.
Tak ta první musela snížit speciální útok, ok. Torterra, asi pojede Airquake. Necháme ji, necháme ji. Můžeme. I když. Jo, můžeme. Napalíme ji Shadow Ball. Ok, Airquake. A hodíme tam Swamperta. A hodíme proti Ice Beam. 14 slabost. A to by snad mělo zabrat a sundat Torterru. Pokud by Tortera nebyla rychlejší. Ok. Ice Shard. Ok. Tak jo. Jedna versus jedna. Cloyster versus Swampert. Icicle Spears. Rozhoršel? Rozhoršel. Tak, teď se rozhodne. 90 životů. Cloyster je neuvěřitelný obranátor. A rozhoršel? GG. Tady krásu. Cloyster vyhrál mi teď dvě hry. Oh yeah. Druhý gym leader se ukázal. Super. Tak schválně, jak to úplně ztratím. OK, tak jo. Tak jdeme do toho. Tak, 4 versus 4. Hej, to vypadá parádně. Tak jo. Energy Ball. Ještě Chandelure, napal to do něj. Ať to bude kdokoliv, tak to napal do něj. Jo, napal to do Blaziken. OK, Blaziken, Brave Bird. Útok půjde, předpokládám. Takže Infernape pa tamhle mě nehodit. A mohli bychom tam hodit Swamperta, třeba. A vychytat ten Brave Bird. Je to Airquake, OK. To dává smysl. Dobrá, pošleme mu jeden zpátky, aby neřekl. A, výměna do Swamperta, OK, já mám ránu zdarma, takže teď bude otázka, kdo je silnější, Airquake versus Airquake. Jeho Pokémon je rychlejší, otázka je, jestli máme lítacího Pokémona, nemáme, nevadí. Určitě v mém týmu 6 versus 6 bude. Tak jo. Pošleme tam Cloystera, popravdě. A hodíme Shell Smash rovnou. Rozbijeme ulitu. A doufám, že je rychlejší Swampert, protože ten Shell Smash mě zvyšuje rychlost, zvyšuje útok, snižuje obranu, speciální obranu, takže pro mě je lepší, když to zahraju druhé a nechám si předtím dát v obranu, teda útok do týmy obrany. OK, Weavile. Tak, první Shell Smash ve hře. Weavile pojede pravděpodobně Brick Break nebo něco podobného. Já pojedu Ice Shard, abych měl jistotu, že půjdu první a sundám ho kritickým zásahem. Není efektivní, ale ten Base Attack 190, jakmile po prvním Shell Smashi to tam nahodí, tak je úplně neporazitelný. Sundává Swamperta s třetinou života, dva Pokémoni ze hry, teď by měl být rychlejší než Blaziken, vodní útok je po něm. Luxusně Cloyster roztrhal tři Pokémony a Chandelure, i kdyby byl Choice Scarfovaný, tak si myslím, že Energy Ballem by nedokázal rozsekat. Ale tím, že já jsem ho minul, tak mě tu Energy Ball do mě dokázal narvat. OK. A Chandelure versus Chandelure. OK. Shadow Ball. Ten můj je Choice Scarfovaný. Jestli ten jeho taky, tak je zaokovaný do Energy Ballu. Takže doufejme, že GG. Yep. GG. Oh yeah. Třetí gym leader. To je zajímavý začátek. OK. Tak jo, začneme tak, jak jsem začínal celkem dost často, se Swampertem. A rovnou to airquakenem. OP zásuvka. Jasný. To celkem jistě. OK, Impact proti airquakeu. S tím healem mě to nedalo ani za 100 životů. OK, Gengar má levitaci, na něj Airquake nezabere, pravděpodobně použije travní útok, takže já mám možnost ho vyměnit do Chandelura a tím pádem dostat ten Energy Ball, který po mně hází. Hypnosis. Fallen Asleep. Aha. Hyperpsychický útok. Chandelure ho rezistuje, takže risknu dvě kola probuzení. OK, Dark Pulse. Je zajímavý. OK, probuď se, Chandelure, probuď se. Počkat, nerezistuje někdo z mých Pokémonů Dark Pulse? Ne, bylo to tak? OK, probuď se, Chandelure. Probuď se, probuď se. Pořád spí. OK, je po něm. No dobrá. Viděl jsem od něj Sleep, viděl jsem od něj pravděpodobně, jak to má Dream Eater, Dark Pulse.
Teď by se hodil Pokémon, který ho mám v počítači, což je Scyther. Vzhledem k tomu, že ho tam mám a nemám ho u sebe, takže se vám perde zpátky do hry a jdem ho waterfallovat. Když ho hitnu, tak je po něm. Když on hitne mě s tím Hypnosisem, tak má pár kol na to, aby mě sundal. Jo, Hypnosis, 50 napade, ok, spí. Tak schválně, Shadow Ball, ok, pořád spí, ty kráso. Ok, tolik prohraných hodů mincí, oh je. Yeah. No není čuj skarfovaný, ale i tak bych řekl, že bude rychlejší než většina mých Pokémonů. Nemohu ice shardnout, rovnou z fleku. Ok, dobrý. Cloyster zase zachraňuje situaci. Vol korona, ok. A předpokládám. Jo, Tweety, šel smash. Už to ví. A předpokládám, že půjde ohnivým útokem. Já vyměním na Infernape. A hodím mu Earthquake zpátky, uvidíme, jestli to zabere. Solar Beam, aha, ok. Kdo je rychlejší? Můj Earthquake nebo tvůj Solar Beam? Můj Earthquake, výborně. Infernape, yes. A Earthquake, vzhledem k tomu, že já jsem zalokovaný, tak pravděpodobně vyměníme. Jen tak z hecu. Ok, necháme si dát ránu, Iron Head, to není super efektivní, protože Cloyster je na půl vodní a voda koroduje železo. A Razor Shell měl být 1x, takže do něj. Oh, ok, Entry Flinch, škoda. Ale i tak jeden Razor Shell je tam. GG. Kdo jste zase zachránili situaci? Oh yeah! Padroas chce boj. Fajn. Hra do toho. Či já s Volkoronou, protože jsem tam udělal Swamperta. Budeme Earthquakeovat rovnou v prvním kole. Hidden Power. Předpokládám, že to byla tráva. Dobrá tedy. Předpokládám, že ho tam hodí znova, takže vyměníme do Infernape. Když jsem si teď tak lehce testnu, že bude rychlejší. OK, je to travní určitě. A teď si nám ten Earthquake, 100% zásah. Fajn, Volkoron ze hry. Bez ztráty Pokémona, to je vždycky dobrý. Arcanine, já myslím, že jsem rychlejší, pokud není Choice Scarfovaný. Jsem rychlejší, výborně. Ani Shiny Arcanine to nezvládne. Ok, Metagross, stejná slabost proti Earthquakeu. Ale jeho obrana tyho celkem hodně hustá. Tak ji zkusíme hodně rozstavit, aby nebyla tak hustá. Yep, overheat, to zabírá krásně. Poslední Pokémon Serperior do dalšího overheatu, i když je teď trochu slabší, jak myslím, že pořád to bude dostatečně stačit. A to, aby jsme Serperiora na dva overheaty sundali. GG. Nikdo nechce asi Master Ball. OK. Raidy mu to nestačilo. Nařežem ho znova. Tak jo. Začal s Chandelurem. Což pro mě znamená, že já bych pravděpodobně začal se Snorlaxem, který ještě nemám chycenýho. Takže začneme. A kam šel? Začneme s vlastním Chandelurem. Jo. To by mělo být celkem dobrý. OK, já ten je skarfovaný. Ještě, že jsem takhle začal. Tak jo, Earthquake. Enormous. Schválně, co udělá proti Earthquakeu. Oba víme, že tam ten Earthquake jde. OK, Archops. No, tak to bude asi větrný útok proti mně. OK, necháme ho zasáhnout. Rock Slide. Vážně? Flinch, OK. Bereme Flinch. Bereme Rock Slide číslo 2. A jdem Shell smashnout. Ukážeme mu, jak silný je Cloyster. OK, Rock Slide vedle, Shell smash. A řekl bych GG, ale nechci být takový. Takový neurovalej, tyjo. OK. Archop ze hry. Sceptile. Ze hry. Cloyster, to je bestie.
Ty krásy. Kolik to má speed? Člověče, 140 teďko. Meanwhile. Ice shard. Boom. Chandelure. OK. Pojď si do mě trefit. Razor shell. GG. GG. 140. Rojk mě tady chce podceňovat. OK, Raidy. OK. Tak schválně. 2 versus 6 chce. OK, OK. Shell smash. Dick. Oh. OK, já nemám... Dobrá, dobrá. Co máme, co odolává digu? Upravně nic. Safra. Chce to toho vzdušního pokémona do týmu. Jo, takže ty budeš spamovat dick, jo. Já pro tebe mám překvapení. Rekvaj tě zasáhne, i když kopeš. Boom. Oh yeah. OK. Schválně, jestli pojede vodní útok, tak bych rozhodně tam nechtěl házet Cloistera rovnou. Ale něco, co má třeba elektrický útok, OK, necháme ho umřít. Běž, běž. Ice Beam, vážně. Proč? To byl překlik? Oheň, tavý, led. GG, 2 versus 2 by taky šlo. OK, druhý kolo versus Miniac. 97. OK. Tak jo, začneme s Chandelurem, uvidíme, jak to půjde. Overheat. To nikdo nečekal. Přepokládám výměna do Kingdry nebo Swamperta nebo něco takového. A nebo ho nechá umřít, tak je dobrý. Vra. Kingar, OK. Teď si taky overheat, máme jich dost. Vra, dal si a vrátím je zpátky Hypnosis a Chandelur spí. A Chandelure spí. A Chandelure se probudil a už smažil ho zeživa. Hahaha. Gengar, já ti dám házet si mincí, tyjo, s tím hypnosisem, já ti dám. OK. A dobrá, overheat. Volkron, ten overheat už je tak slabý, že stejně, že nadělá pomalu míň jak Ember, ale a je to pro mě lepší, než vyměňovat do dalších Pokémonů a tím pádem si je zraňovat, takže radši i takovýhle malý damage do té Volkorony klidně udělám. OK, Bugwaz. Ještě mě nezabil? OK, struggle. Confusion. Aha, OK. A já pojedu... Swamperta. A tady... Earthquake. Yep. Bugwaz, to je v pohodě. Earthquake, to je taky v pohodě. Flygon, ten má levitaci, ale já mám Ice Beam, což znamená 14násobná efektivita, Flygon ze hry. A GG. Dobrá, takže to by bylo všechno za tady tu epizodu, jenom takových pár zápasů, aby jsme vyzkoušeli v podstatě tady ten stadion a já abych taky vyzkoušel novýho Pokémona Cloistera, který je celkem dobrá bestie, takže určitě se bude výjímat v mém týmu. Takže to bude všechno pro tady tu epizodu, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.